Kubky, kterého opravdu je čest potkat na pódiu. V čele s Richardem Millerem. Richarde, můžu tě pozvat, aby si přišel za mnou. A taktéž samozřejmě Michala Horáčka, Michala Pavlíčka, všechny tři jako hlavní protagonisty projektu. Jsem hore, ano, přesně tak. Máme i druhý mikrofon. A jako hlavnímu mluvčímu předám slovo Michalovi Horáčkovi, ať nám aspoň něco málo řekne k tomu, jak sociální síť vznikla. A pak bude následovat velice hezký okamžik, protože kromě toho, že pokřtíme to CDčko, tak my už rovnou pokřtíme i zlatou desku, protože to CDčko už je chvíli venku a hned má status zlaté desky. Tak děkuju za slovo. Mně se líbí, když zažívám něco, co jsem ještě nikdy nezažil. Já, ale taky Richard a Michal, už jsem mnohokrát zažil, že jsem křtil CDčko. Jo. Pak se také jsem tam stalo, že jsem dostával zlatou desku, ale že bych křtil zlatou desku, to bude dneska poprvé, tak uděláme to efektivně takhle jako najednou, pokřtíme zlatou desku. No, na tu otázku, jak jsme se, když jsme to udělali, to všechno, to prvotní impuls vyšel od Richarda Millera, se kterým jsem před 15 lety udělal společný album, který se jmenoval Richard Miller zpěv, Michal Horáček slova. A byly tam písně, které se dodnes hrajou, které máme rádi. A najednou se tak jako Richard tak jako uvědomil si, že už je to fakt 15 let a zavolal mě a říkal, hele, už bychom zase mohli nějakou udělat. A já jsem říkal, ano, je tady problém, já teď se věnuju jenom Beyoncéským baladám, jako já nic jiného nemůžu dělat, teď mě to jako zaujalo. On říkal, to je na tobě, to je jedno. Dobře, takže takhle to jako začalo vznikat a po čase Richard říkal, tenkrát jsme udělali desku, která měla různé autory hudby. A chtěl dát přednost tomu, abychom našli dalšího spolupracovníka, spolutvůrce, který by byl jediný a dal tomu albu jako projektu osobitý ucelený rukopis. Přišel s Michalem Pavlíčkem, mě to zaskočilo, protože tak máme takovou slabinu, že škatulkujeme si lidi. Já jsem si zaškatulkoval Michala, se kterým se znám 30 let jako rockera, což bylo něco úplně jiného, než třeba Petr Hapka, který dělal šanzony, tak jsem jako úplně si nebyl jistý. Ale když začal posílat demosníky, tak jsem si zakrátko uvědomil, že to byl jen můj předsudek, že prostě na tom jde po svým, že to není typická ta bojará rocková věc, ale pořád je tam ta energie a hlavně, že nějakým způsobem to rozmnožuje, rozhojňuje ten vzkaz, rozvíjí to. Michal to udělal, potom to Richard začal zpívat a to je vlastně jako celý. A teďka ještě by mohli jsme to říct kolegové, ne? No, já jsem rád, že jsem prošel teda tou Michalovou zkouškou, jestli jsem ten správný šanzonér nebo ne, teda. Ale já bych řekl, že tato deska vznikla přesně takhle. Michal mě poslal mailem texty, já jsem je zhudebnil přes úschovnu, jsem to poslal manažerovi Richarda, ten si to poslech a přes Facebook. Potom Michal Horáček, my poslali, se mu to líbí, takže jsme udělali takovou sociální síť, ale úžasné dobrodružství bylo potom, když jsme to opravdu fyzicky propojovali a ve studiu a vůbec celé to setkání si myslím, že byl opravdu pěkný zážitek. No já nevím, co by jsem vám povedal. Spolu s panom Horáčkom a panom Pavličkom sme urobili album Sociálna síť. Ja sa osobne veľmi teším, že ešte mám tu možnosť prehovárať k českému publiku v jeho rodnej reči, dá sa povedať. Je to pre mňa veľká česť. S Michalom spolupracujeme desiatky rokov. S druhým Michalom to zďaleka toľko netrvá. A ten výsledok, ktorý sme dosiahli, podľa mňa, je krásny. No. To je dôležité urobiť krásnu muziku a tá sa stala, krásne texty. A jediné, čo ma mrzí na tomto večere, je to, že dostávame iba zlatú desku. My si musíme nechať
Můžu ještě zapnout mikrofon druhý, prosím. Myslím, musím. Tak možná zkusím na tenhle ten. Já myslím, musíme nechat taky něco ještě do zálohy, aby jsme nevystřílili všechny náboje hned na začátek. Každopádně jsem rád, že ten začátek se opravdu podařil a že tak jak na žebříčku, tak i z hlediska těch prvních signálů jako z obchodu máme opravdu dobrý pocit, že tahle deska najde svoje posluchače. Mělo, můžu tě poprosit, aby si rovnou předal zlaté desky. Tak jestli pánům fotografům už to stačí, tak já poděkuju pánům umělcům a autorům. To je v pořádku. Díky, budu to tlumočit dále. A to by bylo dobrý, jako toho hostitele nezapomenout. Já jsem rád, že po nějakém čase zase významný vydavatelský dům se věnoval svou podporu náročnějšímu projektu v našem případě, který nebyl úplně levnej. Tak vážíme si toho, děkujeme. Díky mnohokrát, opravdu na potlesk, pánové opatrně dovolu.